Dobrý den, já bych vás chtěla opět přivítat u mého dalšího videa, které je po kratší době než po týdnu, protože teď v létě já mám ten čas různě hektický a nikdy nevím, kdy budu mít čas natáčet a jak mě to bude vycházet, takže budu natáčet podle toho, když přečtu něco a když budu mít čas na to natáčení. Dnes jsem si sedla pod strom, protože to horko na sluníčku je opravdu nesnesitelné. A tak doufám, že ten stín tady nebude na překážku obrazu. No a soused vedle seká trávu, takže nevím, jak to bude na překážku zvuku. Takže uvidíme, snad se uvidíme i uslyšíme v rámci možností dobře. Já bych vám všem chtěla poděkovat za podporu, co jste mi napsali, že se na mě rádi díváte, že mě sledujete a že nějaké neprofesionality, přeřeky a různé chyby, kterých se dopouštím, dokážete přehlédnout. Že vám nevadí a že vás spíš zajímám jako já, jako člověk, člověk, který čte a který vám řekne názory na knížky tak, jak to cítí. Takže za to vám hodně děkuji a těmi negativními komentáři se nenechám už tolik stresovat, protože vím, že mám vás, kamarády a kamarádky na druhé straně, kteří se těšíte na moje videa, které opravdu neberete za něco velice špatného a za něco, na co se nedá dívat. Takže děkuji vám, já jsem taky taková vaše kamarádka, aspoň se tak cítím a úplně si připadám, že vás znám. Moc děkuji, děkuji za přízeň. A teď už ke knížce, kterou jsem přečetla jako první a byla to knížka, kterou jsem četla ve čtečce, na kterou mi nalákali někteří na Facebooku, si přáli, ať ji rychle přečtu, ať se mohou podělit o své dojmy, tak jsem se nechala přesvědčit a udělala jsem to tak, že knížku jsem si přečetla, abych se mohla podělit taktéž se svými dojmy. Manželka mezi námi. Je to psychologický thriller o manželství, zradě a o nebezpečných pravdách. Tak je to na knížce napsané. A dobře to knížku vystihuje. Je to příběh Vanessy, která žije docela dlouhé roky v manželství a začínáme vlastně v období, kdy ji manžel opustil. A ona zůstává sama, manžel má novou snoubenku a hodlá se ženit. Vanessa by chtěla tady tomu té svatbě zabránit. To je taková hlavní myšlenka, začátek té knížky. Víc bych asi z anotace ani neříkala. A nevím ani přesně, co v té anotaci, tak to je, spíš je to takové zmatečné. Ale řeknu vám svůj názor na knížku. Rozhodně knížka byla podle mého názoru úplně dokonalá. Dokonalý psychotriller. Dlouho jsem nečetla nic tak krásně propracovaného, promyšleného, vše do sebe perfektně zapadne, ať je to minulost, přítomnost, budoucnost, ten konec, všechno krásně vysvětlí, je to opravdu promyšlené, nejsou zde žádné nelogičnosti, ale za to je tu mnoho a mnoho překvapení a úžasných překvapení. Knížka je psaná z počátku takovou formou, že asi první část té knížky vyvolá v člověku určitý zmatek. Já když jsem tu první část dočetla, tak jsem chvilku zalapala po dechu,
pak jsem přemýšlela, jak to vlastně je. Ještě jednou jsem se podívala na ten závěr té první části, aby mě to hlava trochu vzala. Jako, což jako může být zmatečné, ale může to být plus, jo? Protože něco takového, co se tady stalo v té první části, to s tím já jsem se ještě nesetkala. Teď právě soused hodně blízko seče trávu, takže zesílím své hlasivky, abyste mě slyšeli a snad vás to příliš nebude rušit. No. Takže někomu se může zdát určitá část zmatečná, jakože proč to tak autorka napsala, já jsem taky napřed tak dumala, ale pak jsem si řekla, ale co, je to něco nového, jako pochopit se to dá, i když teda opravdu někdy trošičku těžko, ale dá. No a dál už to pokračovalo, už to nebylo zmatečné, ale navazovalo to na tu první část, všechno se tam různě rozvysvětlovávalo, dovysvětlovávalo, rozmotávalo a opravdu, já bych řekla, každá část byla něčím překvapivá. Závěr byl úplně bombastický. Já nemůžu říct o této knižce ani jedno negativum. A i když by se dalo říct, že to téma není úplně originální, manželství, manželský trojúhelník a podobně, že je několikrát zpracované, ano, já jsem četla toto téma zpracované možná ve 20 knížkách, nevím, to takto nemám tady tyto spočítané, že bych si vedla nějakou evidenci, toto téma je v této knížce, taky by se to dalo, ale kde bych brala na to čas, ale určitě jsem toto téma četla mnohokrát zpracované, pokaždé je zpracované jinak, většinou je zpracované dobře a tady je zpracované úplně super. Takže já Manželku mezi námi, pro ty, kdo mají rádi psychologické thrillery o manželství, můžu jenom doporučit. Pro ty, kdo se chtějí trochu zamyslet při knížce, opravdu číst knížku pozorně, aby ty souvislosti všechny do sebe zapadly, tady je potřeba. Tak pro tady tyto čtenáře je ta knížka jak dělaná. Navíc ta knížka není ani nějak silná, takže se čte velice rychle. Jako další knížku tady mám knížku Hadrový panák. Přemýšlím, čím začít. Možná o čem asi knížka je. Já myslím, že dost vás o knížce slyšelo, někde ji vidělo nebo něco si o ní přečetlo, protože tato knížka hodně proběhla Facebookem například, nebo možná i YouTube, nevím. Ale řeknu, že knížka začíná tady, že detektiv Wolf se vrací z psychiatrické léčebny, protože po prohraném soudním procesu, kde osvobodili viníka, který podle něho byl jistě vinný, se neovládl, viníka napadl a snažil se ho zabít. To se mu nepovedlo, skončil v psychiatrické léčebně, no a tady se jakože vyléčil a vrací se zpátky do pracovního procesu, kde na něj čeká velký případ, a to je ten případ Hadrový panák. Najde se mrtvola, která je sešitá se 6 lidí a ze 6 částí těl. Není ze 6 lidí, ale je vytvořen sešitá mrtvola, ale každá část je z jiného člověka. Hlava, ruka, druhá ruka, nohy, trup. Právě média pojmenují tady tento případ Hadrový panák. V
tomto okamžiku Wolfova bývalá manželka Adra, která je dokumentaristka nebo reportérka, dostane od anonyma fotky z místa činu a seznam 6 lidí, kteří ještě budou zabiti, dokonce s daty, kdy budou zabiti. A poslední na tomto seznamu je sám Wolf. Ona je hodně aktivní, chce být samozřejmě slavná a podobně, takže toto všechno se dostane na veřejnost a zřejmě samozřejmě pachatel o to i stál. Víc už nebudu říkat o tom, o čem knížka je. Podle toho námětu a té anotace, nebo toho, co jsem tu teď o ní řekla, ten nápad je originální. Mohl by být úplně super propracovaný. Já jsem se ale do knížky nemohla začíst. Několikrát jsem přemýšlela, že ji odložím. Přemýšlela jsem, že ji vůbec nedočtu. Nic mě nenutilo ji dočíst. Podle mě se ta kniha vlekla. Vyšetřování se tak jako občas někde něco objevilo, ale té knižce naprosto chybělo napětí a řekla bych, že mě tu chyběla i logika, jo, chybělo mě nějaké věci, jako proč se třeba nehledali zbytky těch lidí, jo, co byli sešití, nebo jo, prostě je tu ruka, je tu hlava a kde je zbytek, to asi nikoho moc nezajímalo. Nevím, mě ta knížka možná trošičku ke konci byla napínavější, ale mně přišla i hodně nevěrohodná, ten motiv a to, co se tam stalo, no, mně to přišlo až moc překombinované, nevěrohodné, nevím, některé věci mě vůbec hlava nebrala, nebylo to tam dovysvětlované, bylo to všechno takové, no tak teď se to stalo, tak to se to stalo, ale proč a kde k tomu přišel, to už tam nebylo. Takže mě knížka nenadchla. Víme, že jsem tam jako něco zajímavého, jo, musím říct, že objevily se tam samozřejmě místy zajímavé a překvapivé. Musím říct, že místy se tam objevily zajímavé a překvapivé věci, ale opravdu málo. Navíc teda ten detektiv Wolf mě byl od začátku nesympatický a nějak jsem mu nedůvěřovala a choval se tak jaksi zvláštně, no. Já vím, že byl jakože nemocný předtím, ale připadal mě celou dobu, jak kdyby nebyl už uzdravený. No, ještě bych řekla, abyste si tu anotaci nečetli důkladně. Protože já, když jsem si tu anotaci naštěstí až po přečtení knížky přečetla důkladně, tak mě z té anotace ten příběh úplně vyskočil, včetně toho, jak to dopadne a kdo za to může, jo, kdo je pachatelem. Takže já bych tu anotaci, už pokud tu knížku máte, začnete ji číst, už si tu anotaci nečtíte ji dokonce, nečtíte ji důkladně, protože kdo trošičku má analytické myšlení, kdo trošičku přečetl nějakých pár detektivek, tak je z něho to, z té knížky úplně na vás čiší, proč a kdo to udělal. Což je škoda, jo. Takže jestli knížku máte, přečtěte si ji, ona má trochu potenciál, spousta má i kladných ohlasů, a když vydržíte do konce, uvidíte, co sami tomu řeknete. Pak jsem si chtěla udělat změnu a
přečetla jsem si knížku Dcera Sherlocka Holmese od Leonarda Goldberga. Je to nádherná obálka i ze zadu. Já doufám, že je to vidět. Obálka je úžasná, mně se hrozně moc líbí. A já jsem osobně nikdy příběhy Sherlocka Holmesa nečetla. Samozřejmě je znám, znám je z vyprávění, možná i z nějaký příběh z televize, z dřívějška, z dětství, ale teď momentálně jsem nečetla, nepamatuju si, že bych někdy něco četla, znám, já nevím, Pes Baskervilský, jo, ale netíhnu k této formě vyšetřování, té formě indicí a takového toho v té všímavosti, na které je vlastně toto vyšetřování Sherlocka Holmesa založeno. Přesto tuto knížku mám půjčenou od kamarádky a to já bych nebyla správný čtenář, když se mi dostane do ruky tak krásná knížka, abych si ji neskusila přečíst. Ta knížka je velice, velice milá, ale je opravdu Sherlockovská. Takže abych řekla, příběh se začíná odehrávat v roce 1914. Sherlock Holmes už nežije, ale žije doktor Watson a má syna, dospělého syna, který se taky jmenuje doktor Watson. A nebo jmenuje se tak stejně John Watson a je taky doktorem. A tito dva se rozhodnou vyřešit vraždu, která se stane v nejvyšší společenské třídě. V britské společnosti. No a mají svědka této vraždy a její malý 10letý chlapec a jeho maminka Joanna Blaloková. Tito viděli, jak dotyčný muž padá z okna a právě že Scotland Yard to vyhodnotil jako nehodu nebo sebevraždu. Ovšem jeho sestra tady tohoto sebevraha požádá právě Watsona, jestli by to nemohli vyřešit, že tomu nevěří, že má důvody, proč tomu nevěřit. Takže doktor Watson se svým synem se vydají právě za Joannou a jejím synem a chtějí od nich její vysvětlení, nebo aby podali svědectví, jak oni to viděli. No a při této příležitosti se seznámí a zjistí, že Joanna je velice chytrá a že má výborné jakože forenzní schopnosti a umí všelico odvodit, tak jak Sherlock Holmes. Takže ji přiberou do týmu a začnou pátrat. Mezitím se stanou další vraždy, které se taky jeví jako nešťastné náhody, ale vedou k jednomu muži a k jednomu motivu. A na tohoto muže prostě oni nastraží past, aby ho chytli příčinu. Je to velice důmyslná past a opravdu všechno se tu odvíjí, ani ne tak od úplně od nějakých důkazů, ale spíš od intuice, od myšlení a právě od toho forenzního myšlení Joanny. Ona, Joanna, je dcerou Sherlocka Holmesa a Ireny Adlerové, která byla jedinou ženou, které se podařilo Sherlocka Holmesa přelstít. Já jsem se dívala dokonce na Wikipedii a fakt to tam tak je, není to vůbec vymyšlené. Jo, jakože ta Adlerová s tím Holmesem spolu asi něco měli, jo. Jestli dceru, to už jsem se nedočetla. No ale tady Joanna prostě získala ty nejlepší vlastnosti od svých obou rodičů a je teda opravdu úžasná
úžasně dedukuje a umí vydedukovat. Líp dedukuje samozřejmě než doktor Watson a jeho syn. Takže já jsem se na to možná trošičku zamotala. Ona ta knížka má tu anotaci taky ohromně dlouhou a já myslím, že podstatu co těch vražd, tak jsem vám neodhalila. A proč dcera Sherlocka Holmesa, to jsem vám musela prostě říct, protože sama jsem si to hledala, jako jak je to moc smyšlené. Ta knížka je velice, velice krásně napsaná. Já nemám ráda, nebo nemám ráda, já tady ty Sherlocka Holmesa nečtu, jo. Nijak zvláštně to neláká. A tato knížka je už napsaná samozřejmě jiným jazykem, než určitě byly napsané ty původní knížky Sherlocka Holmesa, napsal to jiný spisovatel. Pro mě to byla osvěžující knížka, oddechová knížka, milunká knížka. Já jsem si u ní odpočinula, no po hadrovém panáku to byla skvělá volba. Já jsem si fakt oddechla, tak všechno to bylo hezky vysvětlené. A opravdu to, jak přemýšlí, mě to bavilo, jo, mě by to bavilo, klidně by Leonard Goldberg mohl pokračovat v této sérii, protože ona, ženský prvek v tom byl moc hezký a opravdu ona jich vlastně ta Joanna všechny předčila, takže a ještě je to hezká žena, takže já nevím, jo, je to těžké, ale říkám, kdo se k této knižce nějakým způsobem dostanete, jo, třeba v knihovně, nebo večečce, nebo tak různě, nebo od někoho půjčit, doporučuji, a kdo má rád Sherlocka Holmesa, tak tomu to určitě doporučuji, protože to opravdu stojí za to. A i by mě zajímalo, že kdo třeba čte víc toho Sherlocka Holmesa, co by řekl, jak by ty knížky porovnal, jestli třeba je toto levná napodobenina, nebo jestli dosahuje kvalit Sherlocka Holmesa. Jo, to by mě teda taky zajímalo. Mně se knížka líbila a já ji klidně můžu doporučit. Já jsem si u ní odpočinula a bylo mě s ní příjemně. No. A co jsem já neudělala? Já odpůrce hadrového panáka jsem samozřejmě měla doma od kamarádky druhý díl série, a to Loutkář. Když jsem přečetla hadrového panáka, tak jsem byla přesvědčená, že Loutkáře číst nebudu, že se s tím nebudu zase trápit. No, a co drží v ruce? No, takže nakonec zase mi to nedalo a knížku Loutkář jsem si přesto, že se mi hadrový panák nelíbil, přečetla. Řeknu napřed teda, o čem asi tak je. Takže tady je hlavní hrdinka, seržantka Emily Baxterová, která se vyskytovala už v hadrovém panáku, ale přece jenom ji tam jakoby převálcoval ten komisař Wolf. Tady seržantka Baxterová čelí sérii nezvyklých vražd, které se začínají objevovat v New Yorku a oběti mají na hrudi napsáno návnada a ti, kteří je zabijí, mají na hrudi napsáno loutka. A mrtví jsou oba, i loutka, i návnada. Což je docela takové nepochopitelné. A v New Yorku se s tím nějak neví rady a seržantka Baxterová je známá z vyšetřování hadrového panáka, je známá jako, že ho dopadla, a proto je do New Yorku přizvaná jako konzultantka. Mrtvoly přibývají, začínají se o to zajímat média,
začíná se do toho plést náboženství a podobně. A nakonec se tento zločin přesune z Ameriky zpátky do Anglie a zde se zdá, že se stane mnohem větší katastrofa. I když tady tyto loutky a návnady, to probíhá v Anglii i v Americe zároveň. Je to těžké tady toto vypátrat a hlavní je vlastně zjistit, kdo vlastně tyto loutky tahá za nitky. Já víc říkat nebudu. Jak jsem říkala, nechtěla jsem tuto knížku číst, protože jsem po hadrovém panáku byla taková otrávená. Ale protože knížku jsem měla doma, měla i je vypůjčená od kamarádky, tak mi to nedalo. Chodila jsem kolem ní a tak jsem si nakonec řekla, že to zkusím. S knížkou jsem měla stejný problém jako s hadrovým panákem. Nemohla jsem se do knížky začít. Ze začátku to bylo opravdu kruté, bylo to úplně stejné, ten styl mě prostě nebavil, jak to bylo napsané. Ale téma je opravdu originální a nakonec jsem se do knížky začetla a potom už jsem nemohla přestat číst. Rozhodně tato knížka má hlavu a patu, je logická, je věrohodná, je napínavá. Seržantka Emily Baxterová mi byla velmi, velmi sympatická, i když ona byla z minulosti, prostě, co se jí stalo u hadrového panáka, dost labilní, nikomu nedůvěřuje, vlastně důvěřuje jenom sobě a svému nejbližšímu asistentovi. A víceméně určitě asi dělá i dobře. Jo. S ní se do tohoto vyšetřování pouští ještě agent FBI Rouge a ten je podobného ražení jako seržantka Baxterová, byl mi taky hodně sympatický a tyto dvě postavy, tyto dva vyšetřovatelé byli hodně dobří v knížce a musím říct, že tato knížka už byla daleko líp propracovaná, mnohem napínavější a hodně věrohodná. Takže za mě, až jsem to nepředpokládala, se autor moc zlepšil. Takže a myslím si, že vůbec není potřeba číst hadrového panáka a pochopíte, protože tady je úplně ta knížka postavená na jiném zločinu a o hadrového panáka se to nijak zvlášť neopírá. Takže ani se tam nic zvlášť neopakuje. Je to prostě stejný vyšetřovatelé bez Wolfa a jiný příběh. Takže já, kdybych si měla vybrat, kterou si přečíst, tak sáhnu po loutkáři. Opravdu lepší. Mnohem lepší. Takže to byly 4 knížky, které jsem přečetla od čtvrtka. Já opravdu musím volit to natáčení podle toho, jak mám čas, jak mám klid. A ono to totiž ten čas potřebuje tomu dát, trochu přípravy. To jako jenom tak splacuju, já sem nepřijdu a neodvykládám to. To já si musím nachystat doma, trochu popřemýšlet, co budu říkat, co chci říct. Kolikrát něco zapomenu, ale co už se dá dělat. No a je dobře taky, když mám doma klid, když nemám nějakou návštěvu dětí a když manžel je v práci, tak to je úplně nejlepší pro mě na natáčení. Jo. To je takové, jako já jsem v víc klidu a dělám si to, jak chci, v klidu. A nevím, tak to možná máme všichni. Já teda opravdu potřebuji ten klid na to natáčení. Takže to bude nepravidelné, to jsem tím hlavně chtěla říct, jak budu mít čas a něco přečteného, hlavně a čas na to vysílání, natáčení, tak to natočím
protože začnou dovolené a hned sem přijede ten, hned ten, jo, jedna dcera, druhá dcera, nebo jiná návštěva, nebo my pojedeme na dovolenou. Takže se nelekejte, když někdy bude delší třeba přerušení mezi natáčením, že třeba někam odjedu. Já to sice se pokusím vždycky říct dopředu, ale člověk nikdy neví, jak se mu ten život zkomplikuje. Takže určitě budu natáčet dál, dle svých možností časových a prostě dívejte se na mě dál, sledujte mě a já vždycky aspoň na ten Facebook nebo tak dávám odkazy, že další video je na světě. Já se s vámi moc loučím, prožívejte krásné léto, léto začalo opravdu brzo, takže doufám, že bude hezké celé to léto, že nám zase třeba v červenci nebo v srpnu nepřijde zima, to bych nebyla ráda, ale je tady u nás léto už od dubna, takže člověk nikdy neví, jak se to posunuje. Já se s vámi loučím, najdíte si čas na nějaké to čtení, klidně mě nějaké knížky můžete doporučit. Já, když to naše knihovna bude mít, tak si to pokusím vypůjčit. Je pravda, že jakmile jsem začala chodit do té knihovny, tak jsem brzo zjistila, proč jsem nechodila. Ona je opravdu hodně málo zásobená, já s ní mám hodně knížek přečtených, ale některé se tam kousky najdou. Přece jenom asi je to malé město, tak nenakupují tolik knih, no, tak to asi bude. Ale když se mě povede něco pěkného ukořistit, vypůjčit, mám tam už aj nějaké knížky zamluvené, na které se čeká a tak, takže já se tím teprve učím zacházet a samozřejmě se to musí rychle vracet, aspoň já to tak veru, že to chci rychle vrátit do toho měsíce nejpozději, takže potom v tom měsíčním shrnutí ty knížky, co budou půjčené, tak už tady nebudou a budu jich ukazovat jenom vždycky na tom obrázku. Takže já vám opět přeji krásný den, krásný týden, krásné léto, pěkné knížky, čas na čtení, ale i na jinou zábavu. A užívejte si léta. A když se na mě díváte, mějte z toho radost. Já mám radost z toho, že se s vámi můžu takto na dálku podělit o to, že o mé názory na knížky a o všelico s kolem. Takže fakt si připadám já, kdybych si povídala s kamarádkami, i když takto virtuálně. Takže naschledanou.